A tady vítám u nás u prvního podcastu Ondruš Mejkala, spoluzakladatele Metalgateu. Já jsem moc rád, že jsi udělal čas. Ahoj. Čau a děkuji za pozvání. Vůbec není zač. Já bych se rovnou zeptal do úvodu, jak vám teďka funguje Metalgate. Je to všechno v pohodě teďka v období? Jo, tak já bych řekl, že Metalgate funguje v podstatě stejně jako jako předtím, mm -hmm. takže jako my jsme zas, naštěstí tak jako žádný jako komplikace, nebo že bychom jak museli masivně upravovat náš systém fungování, jako nezaznamenali, takže v tom jsme asi měli kliku. Takže počítám, že momentálně, ale asi úplně aktivně nepracujete na Czech Dead Festu. Uh, no tak uh, pracujeme, nepracujeme, že jo, tak uh, stejně v podstatě jako loni, se tak nějak blížíme k bodu, kdy prostě si bude muset zase jako rozhodnout, jestli teda je nějaká aspoň jakoby mizivá šance ten festival v nějaký dejme tomu okleštěný nebo omezený prostě jako formě uspořádat, nebo jestli prostě budeme to muset přesunout zase s prdum, že jo, na příští rok, takže tohle nás asi jakoby čeká teďka někdy ve velmi dohlední době a takže jako se tomu musíme věnovat určitě, no. Hmm. No já se právě ptám, protože Czech Dead Fest je přece jenom u nás v Česku docela populární. Vy jste se objevili v žebříčku Břitva několikrát a se tam objevujete, ale ty sám se tam objevil v první dvoustovce, si byl mezi osobnostmi metalu zvolený. myslím, že to byl ročník 2018. Sleduješ tyhle ty ceny Břitva, jakou pro té mají váhu, nebo jestli vůbec něco takového pro to znamená nějaké ocenění někde za tvůj práci ohledně metalu? Tak jako samozřejmě, že nás to jako těší, tak len k tomu, že Břitva je tady v podstatě v rámci metalu jediná taková jako existující anketa, tak jako samozřejmě je to jako potěšující, jak jsem říkal, jako to ocenění takhle, že si někdo jako všimne toho, co tady děláme a dejme tomu, jako se rozhodne, že nám za to dát nějakou, nějakou takhle cenu. Jako já na to v podstatě jako že bych k tomu měl nějaký jako, na to nějaký vyhraněný názor tak to ani nemám je to jako je to součást scény a tak jako v podstatě všude jinde že jo jsou nějaký jakoby, ceny v tom letom že jo, mm. i, i, v, i v rámci metalu takže my tady máme břitvu a tak no, jako. je právě zajímavý že v rámci metalgateu se tam u vás do toho ceny břitva vždycky dostane Víc než jedna věc. Ať už pominu teda festival, pominu uh, tvojí maličkost, tak se tam dostávají knihy Václava Otruby, Václav Otruba samotný, uh, nějaký samozřejmě metalový ABBA, který u vás vyšly a podobně. Uh, to znamená, že ve své podstatě Metalgate, aspoň teda z mýho pohledu, předpokládám, že když se dostáváte na ty žebříčky, tak i z pohledu uh, jiných publicistů, kteří v Břitvě hlasují, uh, ve své podstatě máte nějakou váhu na té české scéně. To znamená ve své podstatě, že to, co vydáte, většinou má v úvozovkách, aspoň teda z mého pohledu, nějaký ten punc, aspoň trochu té kvality, protože když na to narazím, tak ve své podstatě vydáváte i malý kapely, že ve své podstatě Metal Gate není takový. vydáme jenom to, co nám přinese peníze, že se snažíte, aspoň mi teda z takového pohledu přijde pomáhat kapelám, které mají nadějný zvuk, nadějný hlas, nebo obecně zní hezky, nebo nějak přijatelně, a snažíte se podporovat, Jestli je to jako z vašeho pohledu takhle, nebo je to trochu jinak? Jo, jako tak v podstatě, no, když MetalGate Gate vůbec jako vznikal, tak jedna právě z těch myšlenek nebo takových jako, vizí, se kterými jsme do toho šli, bylo, že se v rámci nějakých jakoby, svých možností prostě pokusíme tu, tady tudle tu scénu jakýmkoliv způsobem podporovat. Ať už to bylo na té koncertní bázi, což bylo jako a priori, že jo, tím jsme začínali, protože jsme začínali jako festival a vydavatelství, to jsme se stali až, až posléze. Mm. Pak právě, že jo, v rámci těch uh, vydavatelských aktivit i právě vydáváním tady domácí scény, i pak jako distribucí skrze va, náš e-shop, takže uh, určitě jakoby, my jsme jako tak v podstatě vždycky se spíš pídili po tom, jako co nám přijde zajímavý, než jakoby, co by bylo jako a priori že jo, profitabilní. A jak je vlastně náročný, když, to, když, nebudeme zabíhat do nějakých ekonomických nebo respektive finančních záležitostí, jak je náročný pro Metalgate nebo obecně vydavatele vydávat kapely, které třeba musíte prv prorazit, ale vy jim vydáte jako prakticky celý nový album nebo nějaký, nějaký jiný fyzický nosič. Jak je to náročný jako pro samotnou firmu? Jako vyplatí se vám jako nějak podporovat takhle tu scénu jako z, z nějakého jiného pohledu, než z toho hřání na srdci? no tak samozřejmě jako je to hodně individuální. Že? Tak my v té stáji že jsme měli jako to potěšení že? a že jsme tam mohli jako i spolupracovat i dejme tomu se zavedenějšíma kapelama, který přece jenom už tady, že dejme tomu, mají nějaký renomé na té scéně, čili že v případě jejich vydání, že pak se to dejme tomu nějaká ta návratnost nebo ta, ta profitabilita toho vydání jako je na nějaký už úrovni, kdy to jako nějaký smysl má u těch. A že jo, tak vzhledem k tomu, že my jsme to vždycky jakoby a priori brali, takže nás to jako baví a že to děláme rádi, že jo, takže i když to zní jako, jako, jako velmi otřepaný kliše v podstatě, takže jako nám jako i nevadilo vydávat jakoby právě neznámí kapely nebo prostě začínající kapely, když nám přišly nějakým způsobem Uh, právě po té umělecké stránce jako zajímavý. Mm -hmm. Čili pak na to konto to naše žánrové rozpětí je že jo, v podstatě velmi, velmi široký. Že jo, když já si to vemu, tak my jsme v podstatě vydali tituly, které jsou jako folk metalové až jako grand Takže prostě my jsme na tom spektru se nedá říct, že bychom byli nějak jako zaměřený já lidi. Já se ptám já se právě něco. proto, protože ty jsi uh, v pařátu ať nekecám, ano, 2017 v čísle 75 zmínil, že kapely občas příliš hýčkáte, že máte ten pocit, že, nebo aspoň nepřišlo, přišlo, že si naznačoval, že některé kapely si toho úplně neváží. Setkáváte se s tím nějak často, nebo se vám povedlo to skorigovat, nebo máte pocit, že ta mladší generace těch urmníků, která právě přichází nebo přišla, má jako nějaký problém se sebe sebereflexí a s nějakou vděčností? Tak jako já spíš, jak, jak já jsem to myslel, je možná, že jsme si jako sami tak trochu možná naběhli tím, že jo, my když jsme v tom roce 2008 začínali. Tak my jsme do toho v podstatě šli takzvaně jako z hmm. Že já jsem sice jako metal do nějak, nějaký míry jako poslouchal, ale že, že bych se nějak, že bych se nějak jako účastnil toho jako dění na té scéně, tak jako to se říct nedá. Čili já jsem byl spíš jenom takový nezúčastněný pozorovatel hodle toho dění. No a pak, když jsme se právě jako rozhodli, že začít s Metalgate, tak jsme si řekli, že do toho půjdeme jakoby na opravdu, no se pokusíme do toho jít, opravdu na jako profesionální bázi, mm -hmm. Že prostě to nebudeme dělat takovým jakoby nějakým undergroundovým způsobem, ale že opravdu se to zkusíme dělat tady Uh, jak jako jsme měli pocit, že se to dělá, dejme tomu, jako venku, u velkých, jakoby, dejme tomu, promotérů, velkých labelů a tak. A tím jsme si možná naběhli trochu, protože že jo, ta scéna na tohle to nebyla že jo, vůbec zvyklá. Mm -hmm. že jo, tady v podstatě ten metal je undergroundová záležitost a tudíž jakoby někte na některé ty věci, že jo, uh, co se týče dejme tomu jako řešení právě jakoby jak koncertů, vydávání a tak, tak je prostě zvyklá dělat nějakým prostě tím undergroundovým způsobem. Hmm. A teď my jsme se do toho tady snažili jako vnést, jak se říká, nějakou naši jakoby štábní kulturu. A tudíž prostě jako pak to mohlo svým způsobem způsobit to, že právě některé kapely si pak že jo, jak, tady byl rázen, že jo, ta, takový ten rozpor mezi tím, jak se to tady dělalo, jak jsme se to snažili dělat my, tak si jako mohli, že jo, lehce navyknout, že jo, na to, hmm. co jsme jim, že jo, dělali, nebo ten nějaký ten servis, který jsme jim dělali my a pak, že jo, když dejme tomu, my jsme to museli nějakým způsobem jako korigovat, dejme tomu Nějakých, jakoby, na základě nějakých, dejme tomu, třeba externích faktorů, tak že tam samozřejmě jako k určitý nějakým jakoby, těm třecím plochám jako, že docházelo. Takže tím jsme si možná jakoby, naběhli, že jsme jako, ze začátku do toho šli možná až moc jako, profesionálně, míst, hmm. na, na, rozdíl, aby jsme to prostě třeba jako postupně to, uh, jako to, zvyšovali nahoru, dejme tomu nějakou tu laťku toho, jak, jak, jak ty věci děláme, nebo se snažili prostě nějak jako víc organicky jako na té scéně působit. Takže... A děje se to i teď, nebo se vám nějak povedlo to skorigovat? Jako po, po, povedlo se nám to, že jako do, do znační míry skorigovat, čili že v podstatě nějaký problémy s tím letím jako v podstatě nemáme. No já bych se právě ještě trochu vrátil k tomu Chedet Festu. E, se v podstatě vy tam po letech už přece jenom ten festival je mezi lidmi dost oblíbený. Když jsme se před natačením bavili, tak dost možná je to způsobeno i tím názvem toho. E, pak jsme jako narazili teda, že máte i nějaké ortodoxní fanoušky, kterým vadí, že tam není jenom Dead, ale že tam máte já, i... Já, to samozřejmě. například jiné kapely a narazil bych právě na například ty větší jména. Vy jste tam jedno třeba pozvali Routine Christ a podobné jako větší, hmm. větší kapely. Uh, jak, je, jak, je, jak je velký problém pro, dejme tomu, středně velký festival, protože uh, nejste úplně malý, ale ani zase úplně nějaký Brutal assout. jak je náročné jako pro takový festival sehnat velký jméno a festival finančně utáhnout, protože festival přece není levná záležitost? No, zase je to hodně individuální záležitost, že Záleží. Tak třeba jako u těch, když prostě, když jsi zmínil Christ, tak u nich zrovna, jakoby bych řekl, že tam máme tu jako pozici trochu jednodušší v tom, že já se znám že jo, nějakou dobu se Sakisem, takže jako se tam dokážeme v podstatě nějakým způsobem dohodnout. Mm. A že jo, u těch prostě klasických eh, kapel, které jsou agenturně zastupované, tak tam zase jako samozřejmě jsme v té eh, v podstatě tam, když to řeknu jinak, tak tam taháme prostě za ten kratší konec toho provazu, protože zase nejsme tak obrovský festiák, aby jsme měli fakt tu váhu v tom, že ty jako kapely i sami by si, dejme tomu, třeba u nás chtěli zahrát. Mm -hmm. A je prostě my vždycky tam, jako je, jsme ty, kdo jako poptávají, že jo, a tudíž prostě, jako tam pak je to čistě jako otázka peněz. Mm -hmm, rozumím. No a když je to otázka peněz, měli jste někdy nějaký absurdní požadavek nějaký kapely. Může být, můžete říct jméno kapely, nebo nemusíš? Jako... Tak, jako, tak jmenovat to, to nebudu, přece jenom že tyhle ty obchodní záležitosti tady jako asi nebudu, nebudem to ne, jakoby ventilovat, se to nesluší, ale jo, samozřejmě stalo se nám jako několikrát, že prostě jako jsme si řekli, že by bylo jako super pozvat tu či onu kapelu, že a pak prostě se člověk dozvěděl, jako kolik by teda jako by byl, dejme tomu, jejich minimální požadavek na honorář a jako tam mm -hmm. a pak už stačilo prostě jenom říct, no tak až si to bude moc někdy dovolit, tak Hold, jako, a žádný požadavek, jako třeba předpočkej. zlatá fontána ve stage nebo něco takového? Ne, a... tak jako by to, to, co se týče jako těch, jako požadavků v rámci riderů, kdy už jako, dejme tomu s nějakým způsobem jako, plácem a řeší se ty detaily té produkce, tak jako tam v podstatě žádný přehnaný věci jako jsme zas až tak jako by nezaregistrovali. Ono občas tam někdy jako jsou nějaký takovýhle jako vypečenosti uvedený, ale jako co jsem tak zaregistroval, tak jako ve uh, většině případů jsou tam, aby jako si ta agentura ověřila, jestli to ten promotér fakt jako četl, jo, ten rider. Hmm. Že když se na to zeptáš, jestli tohle jako myslej vážně, jo, tak jako ti řeknou ne, v pohodě, ale jako my jsme to tam měli, aby jako, uh, jsme tak jako pojistku, jestli si to opravdu přečet, jako všechno. Jo. Protože teda uh, já v rámci jako jedného ma malého festivalu v Ostravě, metal kde pořádáme občas nějaký akce a jednou nám přišel fakt jako legrační rider. My jsme totiž jako malá akce, že jo? asi pro 200 lidí a tam bylo bylo mimo, mimo teda toho, ta právě jako malá čokoláda fontána, fondy a podobně, jako kapela, která tady jako byla na nějakou dobu, jako mi to tak jako pobavilo, že občas ty požadavky v těch kapel musí být opravdu hrozně, hrozně jako ultimátní alegrační, když jako takhle přijde i v většímu nebo střednímu festivalu, to musí být občas náročný zařídit. Jako jo, tak jako, že jo, když, tak ono takhle, že jo, ty, tyhle ty agenturní ridery, tak ty jsou, že jo, strašně unifikovaná záležitost, že jo, oni jsou postavený tak nějak, nebo se staví tak nějak jakoby univerzálně aby, a posílají se, že jo, ať je to klubový koncert, ať je to festivalový koncert, že jo. Hm. Takže prostě tam se pak jako, jsou takové věci samozřejmě, že prostě jako tam člověk jim musí říct, že jako dobrý tak jako tohle je prostě jakoby klubová akce, tak prostě takový tyhle ty věci tam prostě mm. už z toho by z logiky tohle toho nejdou úplně jako zařídit, jo. Mm. To pak samozřejmě, že ho záleží na tom jako, jak se s tou agenturou dá dohodnout a jako vynalez, dejme tomu, nějaký alternativy, což zaplať pán Bůh, jako nikdy nebyl problém. Jo. Nikdy jsme, se nám nestalo, že by opravdu někdo řekl, jako tohle striktně musíte dodržet a jestli tam opravdu něco z toho nebude, tak prostě ta kapela neodehraje. Tak... byl nějaký ročník Czech uh, Festu, který ti utklo v paměti, jako, že tenhle byl fakt jako dobrý, ten se mi fakt poved, ten, ten, se dám tak fakt povět. nebo... Já vím, uh, že tam byl, já už si nespomínám, který ročník to byl, ale ten mi utkvěl v paměti ne tím jakoby, festivalem jako takovým, spíš jakoby, co se dělo kolem, protože jo, tak tam se sejde jako spousta vždycky jakoby i našich známých, jo, tak je tam uh, dost často taková ta jako velmi rodinná, přátelská atmosféra, což bych řekl, že se stalo z jednou jako takových deví z toho festivalu. No každopádně, právě uh, jeden ročník se tam se tam dělá taková zajímavá sekvence právě věcí, že prostě jako já nevím, tenhle kamarád se mu povedlo prostě v opilosti spadnout do táboráku. tenhle kamarád jako by chtěl, šel grilovat, podpálil si plnovou. Tenhle kamarád jako si tamhle jako málem urval nohu jako u pódia, že jo. Tak, a prostě a takováhle, věci se tam děli, že prostě jako to Takže bylo... Takže plný veselý no, no, ano, přesně, přesně tak, no. No, a když se vrátíme opět zase k tomu Metu. Jak to vlastně vzniklo, že jste začali vydávat jako knížky? Protože momentálně se metal s knihou kovu jak od Václava od tak to začalo být u vás docela častější. Mm -hmm. Co k tomu vedlo jako metal jako takový? No, tak jak to v naší historii bývá, tak jako my se k řadě těch věcí dostáváme tak nějak v podstatě náhodou. No. My jsme i jako, když to vemu trochu šíři, i tím vydavatelstvím jsme se stali jako tak nějak náhodou, že když jsme ještě dělali jenom čistě ten festival, že jo, tak jsme se potkali s jednou setínskou kapelou Abstract Essence. A ta se nám líbila natolik, že prostě hrála na těch našich festivalech opakovaně. No a když hrála na třetím ročníku našeho Open Airu, tak z pánů vypadlo, že by chtěli nahrát desku a nemají právě, jakže schání teďka na to jako prostředky a někoho eventuálně jako ideálně teda, kdo by jim to vydal. A tak jsme si prostě jako řekli, no tak vzhledem k tomu, že se nám jako hudebně fakt jako líbíte, pánové, tak my vám tu desku vydáme. Že jo? Takže tak, podobně jste odchytili Václava. Takže jako když se u nás takhle objevil Václav Otruba s tím, že jako sepsal tady historii českého black metalu a teď schání že jo, někoho, kdo by mu to vydal, tak jsme si řekli, jako když jsme si to přečetli, jak jsme si řekli, on, tak tohle by mohl být jako určitě zajímavý jako projekt, tak pojďme to vydat jako knihu. Že jo? Samozřejmě tehdy, že jo, když jsme vydávali abstrakty, jak jsme vůbec netušili, co to všechno obnáší vydat album, že jo, stejně jako tehdy, když za náma Václav přišel, tak jsme jako netušili, co to obnáší vydat knihu, že jo? takže to jsou takový, jako by to začíná právě jako taková hurá akce, jako a člověk pak teprve dohlíží těch konců, jako co všechno je jako kolem toho zapotřebí, no ale jako vždycky jsme, nás to bavilo natolik, že jsme jako v tom vydrželi a takže jako to vydavatelství vlastně už několik let funguje, že jo, a teďka i ta naše knižní produkce jako jde v podstatě nahoru. Takže knížka jako taková, byť jste jako prakticky hudební vydavatel, tak má úspěch v tom prodeji, nebo? Má, no. Až je to jako možná trochu pro nás samotný překvapující a jako strašně nás to těší. Hmm. A Ale ta literatura, kterou jsme tady začali jako přinášet, ať už co se týče jako by té domácí scény, tu autorskou, anebo v licenčních překladech jako tu zahraniční, tak jako si tady začíná jako získávat jako svoje čtenáře a rozhodně jako je, to, je to, super. Já bych určitě řekl, že nám v tomu asi nahrál trochu fakt, že ono nějakou dobu tady v podstatě tohodle toho vycházelo, bych řekl, minimum. Aspoň jako co já jsem se tak, jakoby... Obecně jako žádná metalová knížka vložně asi takhle, jako která by studovala historii žánru na zemí, pokud se nemýlím. Minimálně jako české. česká, česká asi ne, no. Tak bych, že v tomhle tom Václav jako to tady má prvenství, že takhle v podstatě na, na třech dílech jako zmapoval hmm. ty stěžejní subžánry té české metalové Může scénry. se zeptat třeba na čísla, kolik se prodal třeba kusů, jestli, se, jestli to není tajné? Na... Uh, tajný to tak jako naše, tak třeba u té knihy Kovu, tak tam, že jo, první emise, tu jsme vydávali, to byla 300 kusů, a pak se, myslím, dělali dva, Možná tři dotisky vždycky po sto kusech, no, mm -hmm. takže. Takže v finále třeba 500 600 no, Tak, 8. nějak dejme tomu. Uhum. No a plánujete i nějaký jiný knížk, jako z historií toho metalového žánru nějakého. nebo? Jako určitě, tak jako uh, na letošek, že jo tak my chystáme hned několik knih. že jo. Jednak se nám povedlo od anglického spisovatele a hudebního publicisty Dala Patersona vlastně uh, se dohodnout na licenčním vydání jeho black metalové série, což jsou čtyři knihy, který on sepsal jako předtím ještě než napsal, že o historii Rotting která u nás taky vyšla, to byla v podstatě naše první zahraniční kniha, kterou jsme takhle vydali jako v licenčním překladu, takže pokračujeme jako ve spolupráci s ním mm. i nadále. Pak určitě budeme, pak další, co budeme vydávat, tak to bude uh, životopis, neautorizovaný teda životopis Ronnie James Dia, mm. který napsal James uh, Carroll, a další věc, kterou máme na letošek připravenou, tak to je pokračování vlastně artové publikace Masterpieces, tentokrát za rok 2019. Takže toho máte Takže jako toho máme naplánováno hodně. <laughs> a nehrozí že by to překrylo třeba vydávání samotných hudebních nosičů nebo Ne, to ne, tak jako my to tak kombinujeme. My prostě máme, že jo, na každý rok ten edič, vlastně nějaký sestavený že jo, ediční plán, ze kterého je patrný vlastně jako co si můžeme dovolit, jaký penzum, mm -hmm. že jo, titulu můžeme vydat. A tam už je v podstatě jenom jakoby na nás, jestli jako to budou tituly knižní nebo hudební nebo kombinace prostě obojího, mm -hmm. čili že pokud jako, že jo, nevím, by byla jakoby, že jo, sezóna hubenější, dejme tomu na knižní tituly, tak to můžeme doplnit těma hudebníma a obráceně. Takže jako... že koukám, že to je taková alchymie s tím vydáváním. A, tak poněkud, jako, když se to jako sestavuje ten plán, jako, tak to rozhodně, že jo? si člověk říká, jako, co by tak se, nebo se tak kouká, co by tak jako, bylo jako, hodno vydat. Jako, hmm, co by se Není, to, vydat, není to teda jenom, jako, že si řeknete, tak teďka budeme vydávat knihy. Tak jako na jednu stranu, jo, a na, jednu stranu, jasně, na druhou stranu, že jo, samozřejmě zachováváme i to, že jo, ten, tu naší hudební produkci. No Já bych se ještě jenom trochu vrátil k té historii toho Metal Gateu. My jsme se ještě opět před natáčením trošku bavili o Metal Gate Masakru, který jste teda ukončili. Chtěl jsem se teda zeptat, jestli bychom se mohli promluvit o tom, proč to tak jako bylo, jste říkal, že to bylo kvůli tomu, že skončil prakticky jako hudební klub Matrix. A pak už to nebylo vončů, jako jestli bys mi to mohl přiblížit nějak. Jo, jo, tak, jo, jak, jak jsem říkal, teda předtím, než jsme začali točit, tak <laughs> právě jeden ten důvod byl, že ta soutěž od v podstatě de facto svých začátků byla hmm. bytostně spjatá že, s tím Žižkovským klubem Matrix, kde se prostě jako několik ročníků po sobě prostě celá ta soutěž odehrávala a lidi na to konto se tam, že naučili na to chodit. No a pak právě když tenhle ten klub skončil a změnil majitele, že jo, stal se z něj jakoby žánrově trošku jinak zaměřený klub, než byl jako doposud. Mm -hmm. Tak právě mm, pro nás to tam ztratilo stratilo takový, ten genius Loci. Takže jako jsme teda ač, ač neradi, tak jako museli se pohlednout po nějakých jako jiných místech konání. Se jich moc nebylo v Praze? Nebo... No ne, ne nebylo, tam v podstatě, že jo, to byla taková ta... Že jo, vzhledem k tomu, že ta soutěž měla že jo, jak základní kola, semifinále, finále, čili že to bylo takový jakoby celkem náročný na to, jako to někde upíchnout jako v celku. Mm -hmm. Takže nakonec prostě jsme museli zvolit to řešení, že se prostě základní kola odehrávaly na jednom místě v jednom klubu a semifinále a finále pak jinde. Mm -hmm. No a tím, jak se to ještě takhle, jako jednak, jednak se to přeložilo jinám a jednak se to ještě takhle rozpůlilo, tak prostě jakoby u těch lidí to tak nějak jako ztratilo, tak dejme tomu, Prostě jak byli navyklí, že jo, chodit do toho Matrixu, tak prostě jako nevíme, jestli se jim nechtělo, nebo už jako jim je no, přišlo, je že to… Těžký, jako lidi, chodit no, do naší no. lokace, no. No to přesně chápu, tak, jo. takže že tohle byl jeden problém. No a ten druhý problém, jako nebo problém, že jo, ten druhý faktor, uh -huh. který v tom hrál roli, tak jako nám přišlo po nějakých, myslím, uh, kolik to mělo, šest ročníků? Doufám, že nekecáme. Nic Plus nekecáme. minus, no, myslím, že to bylo v šest, šest, ročníků, když jsem se díval na poslední. Tak naposledek. nám pak jako po tom šestém ročníku přišlo, že už v podstatě jakoby se e, ta soutěž jako vyčerpala, že mm -hmm. prostě jako my už jsme tu scénu jako proseli natolik v rámci té soutěže, že už v podstatě byla otázka, jestli jako to má ještě vůbec jako smysl s tím jako pokračovat, jestli by to ještě vůbec jako mělo jako cokoliv nabídnout. Takže jako by nám přišlo, že prostě jako šest ročníků to je jako výborný prostě jako tý soutěže, že jo? tak jako a za každou cenu jako to udržovat dál, tak to zase... No je jako... zase takový naprd, že byť republika je malá, tak všechno je daleko, no. <laughs> To tak jenom. <laughs> Takže jako věřím, že pro hodně kapel třeba z Českých Budějovic nebo od někud z daleka, tak to asi nebylo úplně snadný Jo, jo, dostat, jo no. to, je, to je možný, no, že to tam taky určitě hrálo roli. No je právě překvapilo, že tam u vás byly na nějakým ročníku, nevím jestli prvním nebo druhým, i Dimitri, Jo tak díval. ty vyhráli, ty vyhráli no. první ročník a my jsme je pak jako nějakou dobu i vydávali dvě, jsme alba, vydávali, dvě to... alba jsme jim vydali. No a právě vím, že uh, Dimitry jsou jako taková, nechci říct kontroverzní kapela v naší scéně jsou taková, že buď jako je někdo fandí, anebo nebo je někdo nemá rád, protože přece doma je jako dost blízko. Nechci, ří, nechci, říct jako přímo k big beatovkám, ale mají dost blízko jako k žánru jako karakajnům no, a podobně, co už, což už dneska jako moc lidi jsou s tím přehlceni, bych řekl, těžší fanoušci, kteří jako už chcou něco nového, chcou něco neotřího, většinou teďka už frčí jako ty různé odnože black metalu, post black metal a víc dalšího. A všude dlouhou dobu, dlouhou dobu byli vlastně Dimitri jako hlavní headliner po, spolu s Traktorem a podobný, takže jako, uh, jak se díváš ty vlastně na takové na takové jakoby, tlačení těch kapel, které dneska se v podstatě jako hrajou něco, co už dneska baví spíš jako posluchače, kteří jsou starší než jako dnešní mladí posluchači, když to řeknu nějak kulantně. Tenhle podcast se natáčí v podcastcentrum.cz Tak jako já bych řekl, že když to asi jako se na to podívám nějak jako šířej, tak bych řekl, že to zas až není taková zvláštnost. Protože když si to jakoby člověk veme, když se třeba prostě podívá že jo, na soupisky nějak a line jo, velkých zahraničních festivalů, tak pokud hmm. to není prostě festival, který by byl nějak jakoby žánrově úzce zaměřený, jako je třeba Roadburn, hmm tak ty prostě ty klasické festivaly, které jsou prostě jako, já nevím, když si člověk veme Hellfest nebo prostě takhle, tak stejně jakoby na těch předních příčkách, na těch headlinech, se tam dost často objevují pořád dokola ty tež jakoby jména. Čili že jakoby v podstatě uh, to, co je jakoby ty, ty kapely, které tady máme že jo, z tohohle toho ranku, že jo, toho dejme tomu heavy, Mm -hmm. heavy metalu, že jo, tak úplně podobná situace, že jo, je na kdekoliv jinde ve světě, že jo, tam má, tam jsou v podstatě stejný, stejný, jakoby eh, takhle, dejme tomu, eh, tyhle ty kapely heavy metalový, který tak nějak, jakoby, těma scénama, jako začínaly, že jo, nebo jima začínaly jakoby, ty, ty které scény, že jo? a v podstatě do dneška jako taky jedou, že jo? tak nějak jakoby, takovou, dejme tomu, furt to šlapkou. Že jo? A... No jasně, tak to je to samé jako vlastně ve v podstatě s kysákama, no, nebo no, taky ve vlastně podstatě vlastně vlastně jedou jedno a to samý pořád dokola. Přesně okula. tak, no. čili že to je není jenom něco, co by bylo tady specifický pro, pro, naší jakoby scénu, že prostě mášli někde nějaký jako rokový festival, tak ti tam právě budou hrát jako Dimitri, Traktor, uh -huh. Doga, Harley a podobně. Že? No a uh, ty bys na ně třeba osobně šel, kdyby byl? Ne, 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 tak je to <laughs> já. To byl že jo, taky jeden že jo, z našich, uh, jeden tak nějak jakoby z faktorů, který hrál s tím, že jsme se tak nějak jakoby s Dimitri trochu rozešli, protože že jo, my jsme že jo, to snad, nám se to jako umělecky začalo stáčet, že jo, pořád jakoby víc k tomu extrémnímu metalu, že jo, a dodejme tomu i nějakých těch jakoby alternativních metalových jakoby sfér, čili že tomuhle tomu, že jo, co hrajou třeba Dimitri, tak jsme se začali jakoby vzdalovat, mhm. takže jsme se pak jako rozešli, protože uh, že jo, oni u nás by jako jo, trpěli, že jo, takže Jasně, rozumím. Tak, no mě a... právě přivedla jako taková dost nehezká otázka, ale jde o to, že ve v podstatě u Dimitry se jednu dobu říkalo, když jako začaly být jako těsně populární a jeli litur s Arakajnem a podobně, že mám, pokud se nemýlím, tak někdo z Dimitry je příbuzný s Arakajny, S někým, mm -hmm. no, A že prej jako v úzovkách v tom slangovém jako řečení potahali, jo? že ve v mm -hmm. podstatě jejich talent je Není, není, tak velký na to, aby, aby, jako měl tak velkou popularitu. Nejpopulárnější jsou prakticky asi teďka v Německu. Díky tomu hmm. vydali taky, mám německy nahrané album. Respektive přehráli jako album s německými texty. A uh, co si o tom myslíš ty? Jako je, to, je, to, tak postavený, nebo, nebo, si myslíš, že, prostě mají jenom, že jedou jenom na té vlně, která je v Česku prostě populární, taková ta, takový ten metal, který je založený na Big Beatu? Tak jako ten tady určitě populární je, že jo, protože tak jako ona je to v podstatě jakoby hudba, na kterou jako si člověk tak nějak jako zapaří, když na to přijde mm. po těch jako třech, čtyřech pivech, že jo, takže... <laughs> takže střízlivý ne. Takže jako, no to já nevím, možná je střízlivý, jo, jako nevím, tak to je takový trošku jakoby nadnesený, ale jinak jako, co se týče, dejme tomu, že by je takhle jakoby někdo by protěžoval, tak... Uh, tak samozřejmě, takže jako by tlačenky existují všude, jako když hmm. na to přijde. A že jo, i třeba jako v zahraničí je relativně že jo, běžná praxe, že prostě ten jako ten systém toho buy on Tour, jo. Hmm. že prostě jako když chceš na turné s nějakou jakoby velkou, dejme tomu kapelou, co by nějaký support, takže ti ta agentura když může si. nabídnout, že si to prostě zaplatíš a budeš tam s nima hrát, že jo. A řada kapel si to zaplatí, protože přece jenom, že jo, má tak jako možnost vlastně najednou jako oslovit daleko větší publikum, než by prostě třeba oslovili, kdyby jeli sami. Že? Jasně, je to taková, tak říkající investice do budoucna. Je to taková investice do budoucna, která se teda nevždy musí jako vyplatit, hmm. že někdy se to samozřejmě může minout úplně účinkem, ale někdy se to samozřejmě může i povést. No, čili, že... no a jaký je tvůj názor na to? Jak je to podle tebe jako v pohodě, když jako kapela prakticky jako se ponese na té vlně a díky tomu získá fanoušky, nebo si myslíš, že to je nefér vůči či kapelám, které nemají ty finance a musí dřít jako nějakým způsobem na to, aby, aby bylo vidět. Tak jako fair, nefair, tak samozřejmě jako by bylo, bylo, by asi jako by fajn, kdyby prostě tady byla jako by nějaká, dejme tomu, ta soutěž nebo v tom letom jako nějaká, dejme tomu, rovnější, nebo prostě jako by byly by tady nástroje, jak prostě jako ty kapely se můžou, dejme tomu, nějakým ne úplně jako extrémně složitým způsobem, dejme tomu, dostat, do nějaký jakoby, pozice, ze který pak jako, můžou vykročit, že jo, pak jako na tu svoji, ne, když to vemu jinak, jako kdyby tady prostě by existovalo nějaký prostředí těch inkubátorů, dejme tomu nějakých těchto těch umělců hmm. a kapela podobně, ale jinak prostě jakoby, uh, ono, ač prostě jakoby je to kultura, jo, tak uh, ve své podstatě tady možná u nás to není tak jako vidět v kort, jako v rámci jako toho metalu, ale jinak prostě na západě <kým> tam prostě ten, jakoby, ten mainstreamový jako metal, když to tak člověk jako nazve, mm -hmm. když prostě to není ten opravdu jako čistý underground, jo, tak to je prostě normální biznis a jako tam platí jako v podstatě veškerý pravidla jako v jakýmkoliv Jasně. jiným biznise. No. Prostě biznis no, je tvrdý. Tak, no, přesně tak. No, jako já jenom právě se ptám, ptám, se z toho důvodu, protože e, občas, protože přece jenom se pohybuju spíš v tom metalovém undergroundu, než jako v tom mainstreamu, co se týče Česka, tak často se vedu, vedu, s kamarády nejmenovaných kapel takovou diskuzi na téma velký festivaly a prostor pro malý český kapely. To je častý téma mezi, mezi českými kapelama, které se snaží jako aspoň nějak jako prorazit. Největší takový, řekl bych, postoj, nebo nejzajímavější postoj má podle mě k tomu asi Master of War, který dává prostor jako těm kaplám. Sice si musí zaplatit tu stage, ale podle mě částka, kterou tam, navrhu, kterou tam jako chcou po těch kaplách, mám dojem, že se pohybuje 10, 10 až 20 tisíc, teď opravdu nevím kolik přesně, je, není zas tak velká. Hmm. A myslím si, že pro tu kapelu to může být opravdu velký boost, protože já jsem tam už viděl, ať už se Mesa, Nahum, nebo jiný, Carpathian Castle a podobně, Malé malý kapely tam jako bejvaj a lidi na ně opravdu chodí, jo? protože třeba na ty velké stage se nic zajímavého pro ně neděje, tak se jdou na tu malou a často tam jsou jako zajímavé české kapely. jestli si ale ty myslíš, že ať už v rámci Czech Dead Metal Festu nebo nějakého jiného velkého festivalu u nás, že Brutálo nebo psínu by měla být ta podpora jako větší? Myslíš si, že to jako je u nás potřeba? Nebo? tak jako samozřejmě tohle záleží vždycky na, jako, na těch promotérech, jako, jak to mají postavený. Jako, je pravda, že když budu mluvit opravdu čistě za nás, že jo, těžko můžu mluvit za Brutal hmm. nebo za Obsín, ale uh, za nás prostě my jsme se vždycky jako snažili právě to byl taky, že jo, když jsme to zakládali Metal takže tak jo, ten náš festiák byl v podstatě postavený na tom, že budeme dávat jako prostor hlavně právě českým kapelám. No, a což právě zapadalo do té naší filozofie, jako nějak se zkusit prostě jako tu, naší, tu naší domácí scénu jako podporovat. Mm -hmm. Čili že i jako v podstatě do dneška že jo, je ten line-up toho uh, Czech Dead Festu postavený na tom, že tam jako to groje na českých kapelách. Mm -hmm. Čili jako určitě jakoby, já bych řekl, že na těch jako větších festivalech tohle to jako může být trochu jako problém, že ty prostě tam se domácí kapela jen tak jako nedostane kort, pokud je prostě nějaká malá nebo jako začínající. Takže jako No právě, to je, to je něco, co mě osobně vždycky štvalo třeba na Masters of Rock. Pokud pominu, pokud pominu to, že často jako jejich line-up jde mimo mě, já jsem tam většinou vezdílený kvůli přátelům, protože prostě když už člověk někam začne jezdit, tak většinou se schází tam, že jo. Mě osobně třeba, když, když jsem tam jako býval, tak mě čekalo, že tam dostávali právě na hlavní stage, byť jako to bylo, já nevím, ve 12 odpoledne, ve 1 odpoledne, prostor kapely, jako třeba traktor a podobný, jako big pítovky, které jdou úplně mimo mě a podle mě už nepotřebují další jako podporu, tak podle mě by bylo skvělé, kdyby tam právě dostal, jako chápu, jak jsme třeba že to je na tom promotérově, ale kdyby tam dostal prostě prostor nějaká malá česká kapela, podle mě by to bylo mnohem efektivnější, aspoň pro tu českou scénu, než když tam prostě hraje traktor a uh, je to takový jako... <laughs> jako as, Asi jo, no a tak nevím, no, tak jako může jim to zapadat do jejich dramaturgického konceptu, nevím, hmm. nevím no jako je to, že jo. V konečným součtu je to vždycky, že jo, na, na těch, kdo ten festival pořádá, jako nakolik prostě tam komu tam chce dát, jako jaký prostor. Že jo. No a uh, vy jako Metalgate máte ještě uh, nějaký jako plánovaný projekty, nebo zatím jenom čekáte na nějaký další zajímavý impuls a teď jako projekty v jaký, v jaký oblasti? No, vydá, nejdřív jste teda, jak si říkal, byli nejdřív jako nějaký malý hudební festival, který se přerodil díky nějakým dohodám v Czech Dead Metal, že jo? teda v Czech Dead Metal Fest. A ničeho se z vás stalo, jak si říkal, vlastně hudební vydavatelství, teďka vydáváte ty knihy. Jestli máte jako něco teďka v Merku, jako nějak v budoucnu, nebo jestli zatím jenom čekáte zase nějaký zajímavý impuls. Tak jako momentálně, že bychom měli jako úplně jakoby něco dalšího, nějakou další expanzi do nějaké jiné oblasti, tak to se asi úplně říct nedá. Jako teďka že jo, co kromě teda našich vydavatelských aktivit, co se snažíme teďka jako hodně, tak to je nějakým způsobem dál rozvíjet náš e-shop, mm -hmm. ze kterého se bych řekl, stál jako celkem zajímavý, by zajímavý místo, jako kam lidi chodí. Že, jo? že jsem si že máte nový web, no. a, a, ten už teda máme nějakou dobu. A budíš? A takže jakoby teďka právě jako se snažíme rozšiřovat jako sortiment že na, tom, na, tom, našem e-shopu. Teď jsme hlavně teď, že teďka v Dubnu máme akci, co se týče jako čemuž, jako, kterou se snažíme podporovat i tím, že jsme si jako nechali udělat nějaké naše vlastní jakoby designy na trika. A, takže jako určitě tuhle tu oblast jako máme teďka nějakým způsobem jakoby, hodně rozvíjíme. A jinak, jako, jinak prostě jedem na těch našich standardních liních a jako, když zase jako, tak nějak se ně, něco od někud jako objeví, tak jako my to určitě rádi jako uvážíme a uvidíme, jako co, bude, co, bude, dál. No a než, než, to tady, než to tady rozpustím, mám ještě takovou otázku, když k vám přijde kapela, která jako chce, chce nějakým způsobem vydat album nebo splitku nebo cokoliv jiného, já jsem nedávno měl takový zajímavý stream právě s Danem z Mít Mesája, s Danou z Dahlienjo a ještě s Frodisem. Tam jsme řešili, jak vlastně by měla kapela přistupovat nebo nějaké typy prostě obecně kaplám do začátku, jako čemu se vyhnout, jako co naopak dělat. Jestli ty jako osobně jako hudební vydavatel, Máš nějakou věc, kterou si myslíš, že by ta kapela, která chce, aby se to album vydalo, aby jí měla, nebo aby vám jí dodala, nebo něco takového, co si myslíš, že je nutný, aby, aby vám jako takhle jako před, dali, předvedli? Tak, že jo, tak jednak že jo, tam samozřejmě, když to člověk vezme jakoby po nějakých, no takhle jinak. Pro mě osobně tam v tom hrajou roli nějaký, dejme tomu dvě roviny. Jedna je ta umělecká. Je mm -hmm. prostě tam je to ale zase že jo, čistě subjektivní. Pro mě, jestli mě to prostě jako zaujme nebo prostě jako nezaujme, jestli v tom dokážu dejme tomu vidět nějaký prostě, že to má potenciál, prostě je to jako zajímavá hudba dá se s tím nějakým způsobem jakoby, pracovat, nebo hmm. prostě jestli je to něco, co už tady je prostě jako několik setkrát, jako, je to to samý v bledě modrým, takže jako, to je, takže to je, to je, prostě jakoby ta umělecká rovina, která je teda jakoby, pro mě čistě subjektivní. Hmm. Pak je tady ta druhá rovina, jestli jakoby ta kapela eh, má, dejme tomu, nějakou jakoby eh, vizi, kam jako, co, co chce dál. Mm -hmm. Pročže, když je to jako by, když když je to jako by začínající kapela, tak jestli jako je tam jako ten vlastně jako i ten drive na to, aby prostě jako se dál jako nějakým způsobem pracovala na sobě, dál se jako rozvíjela a tak, jo, jestli prostě to není. Je, pokud jsou tam jakoby nějaký, jo, takový ty falešní očekávání, mm -hmm. že když nám teda tady někdo vydá desku, tak najednou prostě jako se to pro nás všechno bude jupí, tak to je pro mě takový ten, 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 vykřičník, že jako tady asi bude nějaký problém, že, jo. že to není žádný americký sen. No, prostě. no, no, že to není jako žádný americký sen, Kort právě jako tady u nás, kde mm -hmm. kdy jakoby ta scéna Vzhledem k tomu, že jsme malý stát, že jo, tak prostě ta scéna je malá, ten trh je malý, takže prostě jakoby tady hmm, to má, jakoby ten vlastně ten ten, vlastně ten undergroundový vibe, jako takže na to konto, že jo, tady uh, se nelze a priori, že jo, očekávat, že prostě se tady dá, jakoby díky tomu, že se někde vydá u někoho deska, takže rázem prostě to bude to co jako ten, ten ten přelom, že jo, ten přelomový moment, ale prostě jako by vyžaduje to i od té kapely jako by dost dost do práce, na jejich straně, no. Takže vlastně těžký jako by v rámci českého prorazit prakticky do zahraničí, že uh, nedaří se to jako s českými kapelami. A to já bych řekl, tak jako u, určitě to je jako by jedna z jedna z věcí, která jako by nás uh, tak poněkud jako kde máme určitě jako Gate rezervy. Mm -hmm. Já když si to vemu, tak jako samozřejmě některým tady že jo, subjektům, ať kapelám, či dejme tomu nějakým labelům, se to do nějaký míry že jo, podařilo, což je určitě jako super. Ale obecně bych řekl, že prostě ta naše scéna měla svým způsobem tu smůlu, že právě jako v době, kdy se venku že jo, formovala ta jakoby globální metalová scéna, mm -hmm. takže jo, tady byl v podstatě že jo, metal zakázaný. Jasně. Takže že jo, tady to živořilo a v podstatě se vlastně to nemohlo zapojit do toho jakoby dění venku. Díky tomu my jsme se v podstatě jakoby k těm globálním vazbám jako jakožto scéna dostali aspoň teda podle mého názoru v době, kdy už tam venku ty karty byly tak říkajíc rozdaný. Mm -hmm. A jako na to konto se tam někam ještě jakoby tam někde prorazit pak na to konto už bylo strašně jako složitý. A, a čím víc do času, že jo, tak jak je že dneska pořád, jak se že jo, svět stal jakoby globalizovanějším a globalizovanějším, čím se jakoby to penzum kapel který jako dokážou nějakým způsobem jako působit mnohonásobně zvedalo a zvedá, mm -hmm. jo. tak o to je, o to je těžší prostě se tam jako zase někde dejme tomu zaháčkovat, protože ty muziky, který, i tý metalový, který jako v současnosti na světě existuje, je takový kvantum, že prostě už jenom díky tomuhle tomu jako, uh, Donutit, nebo prostě jako toho posluchače jako zaujmout jakoby tu jeho pozornost. Jo. To je strašně složitá. Hmm, to vážitost, je, no, jako. no hlavně, hlavně, když jak jsi zmínil, ty žánry a ty subžánry mají vlastně kapely, které jsou často jednolité, že jo. jo jasně, no. Je hrozně těžký jako nějak ve své podstatě vyniknout. Což se podle mě, ale některým kapelám, které jsou metalogy daří. Já osobně hrozně fandím Frodisovi a jeho projektům jo, jo, a projekty jo, to, jsou velice, to je. velice zajímavé. Minimálně teďka vím, že. Teďka ten hit, -hit muset ja, ja, ja. my to teda vydáme asi až po jeho hit hitové kampani, ja. ale i tak mu fandím. <laughs> no, tak doufejme, že se mu to povede. A no, pokud se nemýlím, tak dneska tam měl asi asi nějakých 80 tisíc, tak já věřím, mm -hmm. že do té 90. dostihne. Ale každopádně, když vy jako Metal Gear jako jste vydavatel, kecáte někdy do produkce jako by kapolám, nebo máte tendenci jako jim říkat, že něco by bylo jako lepší jinak? A... Nebo něco jako, z, jako zřídka kdy? Uh, obvykle to necháváme jako na těch kapelách jako takových. Uh, Párkrát se nám jako by stalo, že jsme měli jako pocit, že to, či ono musíme jako korigovat nějakým způsobem, ale to byly opravdu jenom jako výjimeční případy. Čili obvykle jako by to necháváme, uh, necháváme, na kapelách. Já se právě ptám proto, protože když jsme, jak jsem měl ten stream s Danem Frimlem a spol, tak Dan Friml řekl takovou zajímavou poznámku a řekl, že Hodně českých kapel zůstane v Česku, protože si do toho nechají kecat, že nemají, nemají buď ty finance, nebo tu pokoru si producenta, aby jim řekl, tohle je blbě, pokud fakt chcete jako hrát někde jinde, než jako v horní dolní nebo na nějakých malých undergroundových akcích, tak musíte prostě udělat tohle z toho, že prostě ten producent je tady dneska v hudbě, jako v té hudbě, kde chce člověk prorazit, jako opravdu se tím aspoň trochu živit, nocnej, minimálně jako v, v, tom odvětví, pokud se bavíme o nějaký profesionální hudbě. Jako jo, tomu bych, tomu bych určitě věřil. Hmm, tak jako by, že jo, ta reflexe jako je důležitá, že jo, tak jako v podstatě, řekl bych, jako když něco člověk jako dělá, nemusí to být, že jo, hudba může to být cokoliv jiného, tak a priori jako by má tak jako by dojem, že jako to dělá nějakým způsobem dobře, že jo, a potřebuje to vnější zrcadlo, aby mu jako ukázalo, že jo, ty nedostatky. Tady, že jo, u těch našich českých kapel, to, aby řekl, že do určitý míry to bude dáno tím, právě jako by tím, že to tady je ten opravdu ten underground a že tady právě jakoby na to konto chybí že jo ta dejme tomu ta podpůrná infrastruktura že jo mm. tady v podstatě že jo v když to tak vemu, tak jako labely jsme nás tady jako je poskrovnu, že jo, nějaký, dejme tomu, produkční management a bookingové agentury tady je, hm, skoro nejsou žádný, že jo. Mm -hmm. A vůbec prostě takováhle, jako by ta infrastruktura, která, jako, kterou by tu kapely, kterou by ty kapely mohly využívat, tady jako v podstatě není na to konto, že jo, řada těch kapel, že jo, to jsou z, jako... Um, historicky navyklí si to všechno dělat po svým, takže jsou to prostě natolik jako samorosti, že pak jako je trošku složitý je pak jako konfrontovat s nějakou tou kritikou zvnějšku a říct tím teda jako, sorry pánové, ale to, či ono děláte blbě. Jo? No to souhlasím. Ono, já si osobně teda myslím, že český kapely mají často problém i v tom, že se neumí promovat, protože Často, nebo osobně já mám často ten pocit, že Češi jsou jako takový staromódní těsně, že jsou hmm. takový jako, když se má řešit třeba kapelní image nebo něco takového, tak řeknou, hele, za nás bude mluvit hudba, nepotřebujeme nějaký speciální... speci. A to je podle mě jako docela zásadní problém v tom promu, jo. protože podle mě jako vizáž je dneska už to samý jako hudba, že jedno nejde bez druhého, pokud se jako nějak hraje. Jo, tak jako určitě tak, jako ono, když si to člověk jako víme, kolem a kolem, že jo, tak v podstatě, že jo, je to, když uh když jako s tím člověk nemusí úplně souhlasit s tímhle tím pojmem, ale prostě je to show business. Mm. Takže je tam ta show, že jo, takže prostě jakoby to, že jo, samozřejmě, že jakoby ta hudba je důležitá, ale je důležitý i to jako všechno vokolo, že My jsme na tohle to taky, že jo, kolikrát narazili, že jo, když jsme právě jakoby se některých těch kapel, že jo, když jsme začínali, tak jsme se jich ptali, jakoby proč jako se, se nesnaží vybudovat jakoby nějakou, že jo, image, která by jako podpořila, že jo, mm. jakoby tu, tu hudbu a tak právě nám bylo řečeno, že jako tam, že jo, to je umění, že jo, tak prostě za ně bude přesně mluvit ta hudba, že jo, a oni nepotřebují udělat jakoby nějaký opičárny okolo, že jo. To je za mě taky zase daný, jako by tím v podstatě ten další, jako z těch Undergroundových syndromů tady, že prostě. Mm. O to je mi ale trošku, jako je zvláštní, že jako se to tak nějak jako že jo že venku tam je to naprosto běžná záležitost, což jako tady se prostě jako akceptuje jako úplně bez problémů, ale jako když se to tady někdo Jasně. snaží dělat, tak se na něj všichni koukají skrz Ale pusty, je to, jako. je to docela, zajímavá, docela zajímavá optika, protože když se na to zam, nad tím zamyslíme, že když tady byl ještě jako svoj komunismus, já jsem ho teda nezažil, ale – Ale štěstí úplně taky, ne? <laughs> Ale mám jako hodně přátel, kteří ho jako zažili a tak mi vyprávěli, že oproti tomu, co se, teďka, co se dělo například v Norsku v těch 80. A 90. letech, kdy vznikal ten black metal a ta image tam prakticky byla taky jako stejně důležitá jako teďka ve světě, tak tady k nám se to do toho metalu, podle mě do té popové hudby to tady jako docela fičí. Jo? Ale jakmile se, to, jakmile se to týká metalu, pořád jsme mi přijde, že je to takový zkostnatělý, že to není úplně vončo. A když už se to jako do toho někdo snaží jako proniknout, tak to pořád působí jako tak, jako, když to řeknu po našem pomoravsku, tak jako tak na že to hmm. prostě nemá ten správný efekt, který by měl mít. Tak jako, asi jo, jako bych v tomhle tom souhlasil, že ten metal je tady nějakým, nějakým způsobem zakonzervovaný s tím, jak, že jo. Je, ono je jako, mě by... Když si člověk veme jakoby, tu historii té české metalové scény, tak jako mě tam mě osobně by tam jako určitě zajímal uh, moment, takový moment, možná jako na něj mám úplně jako zkreslenou optiku, jo, protože přece jenom jakoby, uh, nezažil jsem to, jako ne, nebyl jsem u toho, že jo, ale že jo, když si to člověk veme, že jo, tak po sametu uh, tady v podstatě, že jo, stejně jako cokoliv ostatního, tak i ten metal v podstatě tady explodoval, protože najednou se to mohlo, že jo, tak jako bylo to super, že jo, vydávali se jako ty desky, že jo, v obrovských nákladech, že jo, vydávali se u jako renomovaných tady labelů, že jo, no a pak najednou tam prostě to zase jako umřelo a ten metal zase odešel do toho jako podzemí, kde teda zůstal do dneška, že jo, a kde byl předtím, že jo, za sociku, že jo, takže by mě zajímalo jako čím to, že tomu pak jako by tak říkajíc, jako po té revoluci zase jako spadl ten řetěz. Jako, jako člověk pokud bych by... měl mluvit za své pocitově, já mám teda ten pocit, že ho právě udusali ty kapely, které se chytly hmm. uh, na, tom porevoluční, na té porevoluční vlně a podle mě uh, nějak udali ten rytmus toho, toho českého metalu, uh, jakým způsobem se to má, jakým způsobem se, co se udává. A je asi problém pro ty moderní kapely se nějak uchytit jako v této vlně, protože ve své podstatě, jak jsem řekl, Češi jsou jako dost, dost, konzervy a mají problém jako často proniknout do těch nových věcí. Podle mě aspoň tak to vnímám já, jestli to tak skutečně nebo ne, to už je asi otázka na nějakého sociologa. To, to určitě. Ale jako taky bych řek, že jako co se týče nějakých, dejme tomu, trendu nebo tak, tak nám to že ho vždycky doráží, tak jako s nějak hmm. se spožděním. No, každopádně nám vypršel trošku čas. Já jsem moc rád, že přišel, jen se chci zeptat, jestli máš ještě něco, co bys chtěl na závěr zmínit nebo říct ať tě třeba nepřipravím o nějaký, nějakou tužbu něco říct. tak jako to, to ne, to ani, to ani, v nejmenším, jenom jako bych chtěl poděkovat že jo, všem za že podporu, pokud se jim jako líbí to, co děláme, tak nás to samozřejmě strašně těší a doufáme, že nám jako zachovají přízení nadále a že se jim bude i nadále líbit, jako co se týče všech veškerých našich aktivit, ať už koncertních nebo vydavatelských. Jo. Já doufám taky a snad všichni po podcastu navštíví váš e-shop. Já doufám, to je bylo krásný určitě. Tak jo, díky moc, že jsi přišel. A Taky se děkuji zadrzo. na pozvání. Díky moc. Tak jo.